stačí chtít, že bude krize. Krize se pozná podle toho, když hodí majskou papír dodavou, už se nevrátí zpátky. Tady to začátku vypadalo tak jako na hnutě, pak když se to zrušilo, v pořádku, máte samozřejmě hodin, tak to máme tak správně. My jsme teď měli správně skončit, když jsme měli správně trapně vydleskávat. Jelikož my máme people meter, který měří diváky v sále, když jste vytvořili atmosféru 80 tisícového davu, jako měli kapáči. Chyba. Týto na to se spletl, vy jste vytvořili 100 tisíc lidí. To znamená, že přidáme hned, můžeme přidat hned? Můžeme přidat dvě? Jsou hodle pojou kozy, už se to blíží do maličku závěru. Pojďme si společně, dámy a pánové, dát takový malý, ale opravdu jenom malý detox. Když se nám dostat do kůže.